Swap dealu. Musíš najít dva party, najít na party, najít na mě a dej tam něco. Teď už by to tam mělo být. Vy řekněte, až to bude, až tam bude to. Jakože nemám na to kouka 15 sekund, jo? No pak radost teda. A bude to ikonka za ikonku, hoši. Jedno. Jedno, co nám tady padne, protože si tady, to, tady tím si uděláme Ronalda 96 R9. Tak doufám, že nám nepadne, jinak budu na straně. Bang. Kdo? To má strup, jako pokusil ten pes. Není to kliště. Strup. Tak jo. Už to vidíte oba? To ne, to pokusil pes. Jo. Tak moje sestra měla štěstí minule, chytla mi Thierry Andrio 93, tak dneska mi otevře balíček a chytne mi jednoho z těch nejlepšího, samozřejmě. Ale nesmím říkat, co to je, jo? Neříkejte mi to taky, až to zmášeš. Takže... Ale to je to samý, no? To můžeš i ty zmáčky. Ne, ty můžeš líp chytat. A ty už to tam máš? Už to zmášky. Si řekl, že koukat nebudeš, ne? Nekoukám. Neříkejte nic, tam oni to nevidí taky. Já to taky nevidím, kluci, já to taky nevidím. Aj, aj. To je jedno. Kdyby to vám nechále, tak to chytne. Takovou jebku. No nic, no, ale to je jedno, půjde stejně, půjde. Tady to je zadarmo. Ale to nevadí, hele, je tam R9 tam je, tak co. A máš toho svoje? Už nemám. Co prodal? To jsem si udělal lepší. Tam je toho. To je tohle. Tak, všechno už je hotový, R9, včera jsem to dělal asi 6 hodin v kuse. Ne, jo, 100 000 balíček dostanu vlastně ještě. Tak. Tak bobrý. Tak jo. Koho není špatné za lety, ale... Dnešní v té době už je k ničemu asi. Už si tam dušku? Tak jdeme si pro R9. Vítej v klubíku. Ronaldík. A teď to můžu... Ne, já ještě potřebuji obranu, takže ještě smazat to zase. Ještě to nemám hotový celý. Jak je krásný, primovej. 96 Ronaldo. To udělá ten svůj taneček. A já. Děláme si fotečku hezky. No jo. To stojí kolem 4, možná až 6 milionů, nevím přesně kolik. A Fred... Ne. Jak je krásný. A už jde do týmu. To jsem fakt nečekal, že ho udělám. Kdybych nechytil toho Thierry Andrio primovýho, tak bych ho asi neudělal. Ještě máme 100 000 balíček. Jo. Už se vyfotil. Pošlu mu to. Jo, dáme si ho tam.
Jaja. Jo, jak to vypadá krásně. Nádhera. To bude masakr. Jsem zvědavý, jak bude hrát, no fakt jo. Já jsem ještě neměl ani na ty... Já jsem ho neměl ani na tu zkušební tu, no, takže nevím, jak hraje vůbec. Tak jo, hle, ještě tady mám 100 000 balíček. No, Halíček má taky dobrý tým. Mám bez jeho 99 chytil, viď? Tak jo, tak otvírám za 3, 2, 1, NOSPAK! Aspoň volka, prosím. Jako vždycky. To není možný, teď ty balíky jsou fakt za hovno. Že se ti to rozsvítí tam ze spoda. Ale nežu, já jsem udělal tady toho Ronalda. Já jsem udělal... Poslouchej, já jsem udělal ty první, ty dva balíky, první dva, za 100 tisícový a v ani jednou jsem neměl voukal, ani jednom ale, a tady ten třetí z něho, oni je nechtějí dávat, fakt je nechtějí dávat. Se všechno prodá, protože já si chci koupit ještě Cristiana Ronalda, něco z toho bude, no, jo, něco z toho bude. Tady máš 14 hned, hele, tady máš nějakých 20, 26, 30 tisíc, 30 a něco, no. Dobrý, nestěžuju si. Ronalda mám. Tak jo, díky, že jste se podívali na video, doufám, že se vám líbilo, dejte nějaký like. A zase příště. Čus, bus, autobus.